vás je Wasserfall, vítám vás u dalšího videa. A tentokrát tohle je jenom taková ukázka z mého světu, co mám na Minecraftu PE. Na mobilu hraju Minecraft už nějakou dobu, mám plnou verzi. A mám tam takový pěkný svět. Takže já tady vás zavedu jakoby na začátek, kde jsem začal je zrovna se smívat. To se půjdeme ještě vyspat. A vy tady máte takhle celý, jo, takhle byste ke mně vidět celý můj obraz. Jo. Takže, já si tady teda už nějakou dobu takhle hraju Minecraft na mobilu, no a tup, co, no ještě teď, čekat nebo je možná ráno, a já celou noc probdil, ne, stmívá se, no, takže abych se ještě zmínil, proč teďka nejsou videa z Minecraftu na počítači, protože už mi v prázdninách, možná jsem to říkal, nevím, řeknu to ještě, no, vyhořela mi operační paměť v počítači, už mám jenom 2 giga, vyhořela mi 4. No, ale já jsem si myslel, že to nedělá nějaký extrémní rozdíl, hrát můžu všechno pořád stejně. No jo, myslel jsem si to do té doby, než jsem nezapnul Fraps. Od té doby, co jsem pustil Fraps, se začal všechno tak ukrutně lagovat, i ten Minecraft. Takže už vím, že Fraps vyžere strašní operačky, takže do Vánoc, kdy snad seženu nějakou další operační paměť, asi nebudu takhle moc videa z her, když tak můžu dělat tady videa z Minecraftu PE, kdybyste někdo chtěl. Kdyby se vám to líbilo, ale to nevím, jestli to bude mít ohlas. Takže jdem už teda spát. No co? Co? Ne. Tak, spí. Tak jo. Takže já abych začal. Tady je někde spawn. Tady byl někde spawn, jsem se naspawnoval, takže jsem hned využil příležitosti, vykopal jsem si takhle budník hezky do skály a tady mám teda důl, jo, nebudu scházet až dolů, je to úplně obyčejný dole, mám ten branch mining, jakože jsem kopal těma chodbičkama, nebo já nevím, jak se tomu říká, asi jo, mám tady natěženo teda nějaký diamanty, jo, železo, zlato. Vypadni, kuře, vypadni. Tak, hrozně blbě se mi to ovládá. Tady mám takhle, to vám můžu ukázat. Tunílek. Až, jakoby, tady je takhle skála. Tak přes ní mám tunílek až do... Tady takhle do téhle krajiny. Já sem chodím těžit písek. Tak zase projdem zpátky. No a... Tady bude mít teda teď po pravý straně skleník, já tady pěstuju stromy u toho skleníku. Tak, jo, tady ještě, tady v okolo skleníku se takhle pěstuju stromy, vidíte tam saplingy, jo. Ta ruka padá, se vždycky půjdem do kamery, zatím, že ten mobil už mám níž. Hele, máme nezaostraný obraz. Zvláštní nápis, Samsung je ostrý, my se zázračně přesvětlení ten... Víte, co uděláme? Víte, co my uděláme? My uděláme tohle. My schodíme barvy. Minus 1,0. Minus 1,5. Teď to nějak začíná vypadat, ne? Tak jsem schodil na kameře barvy. Tak tady vlastně kamarád, když to hrajeme ve škole potom po síti, tak si tam staví nějaký svůj budník za tady tím, jo, to já nějak neřeším. To je spíš taková barabizna. No a já jsem teďka začal... Jsem si stavět už takovou luxusnější rezidenci tady. Jsem si udělal schody do, takhle vejš. A tady vlastně byla od přírody jakoby jáma, jo. 7x7 myslím, že to je. No tak jsem toho využil. Postavil jsem si v ní takhle dům. Sejdeme až úplně dolů. Jo, takhle byla prostě jáma přirozeně. No teda samozřejmě, že tam byla po stranách nějaká hlína. Tu jsem samozřejmě odtěžil. Ale... jinak jsem to takhle vykopal, jo, dal jsem si tady, udělal jsem tu stropy, ještě nevím, co tady budu stavět. Vylez ty hajzle. Tak. Tak, tady máme takhle půdu, jo. Tak, slezem zpátky sem. No, tady mám takovej zatím hlavní byt, kde nějak tak bydlím a budu sem přesouvat z té skály. No já nevím, tak zatím tady na tom světě nic dalšího nemám, kdybyste chtěli let's play z tady to Minecraftu PE, tak si řekněte, jo, určitě nebyl by to problém. A možná, že to, no, jo, ještě jenom takhle, co jestli já myslím o Minecraftu PE. Minecraft PE, využívejte funkce, které měli hráči Minecraftu pro počítač už nejméně 2 roky. To je opravdu, tady, to je taková kombinace, jo, to je...
třeba je tu, já nevím. Co bylo v Minecraftu ještě nedávno, co já pamatuju, nový blok? Něco já pamatuju. Ono tohle to sice má být jako Minecraft Alpha, jo, ale... Třeba Meloun, jo. Ten je v Minecraftu až od 1.8. Ale třeba věc jako kamenný sleby, nebo takové věci. Ty jen tady nějak trochu vypadly. Nebo... Chybí to prostě plno pěkných věcí. Ale myslím, že jako se... Že pracuju na tom Minecraftu pro Androida, takže že určitě se jednou dočkáme doby, kdy jako to bude, že to bude, když tak řeknu, kopie Minecraftu pro počítače. No nic, takže tohle bude asi už konec videa. Já se s vám, hele, už asi je zase noc, ne? Ne, není, asi je mlho, já nevím. Takže já se s vám loučím, kdybyste chtěli videa z Minecraftu PE, tak si určitě řekněte. Napište si do komentáře, já bych je takhle natáčel. Nenatáčel bych je přímo v tom mobilu, protože já nevím, jak udělat nějaký natáčecí program v mobilu, tam bych musel něco dělat přes... No, ono to jde, ale já jsem moc línej se na to tam podívat, jak se to dělá a proč a přes co se tam dělá, ale určitě kdyby... Zasnul mi mobil. Ale mohl bych si dát tu makačku najít. Takže si když tak řekněte, co byste chtěli z Minecraftu PE a jestli jo, tak napište do komentu, když to bude mít hodně ohlas, tak já to můžu začít točit do těch Vánoc, dokud mi prostě nepůjdu let's play z Minecraftu na počítači. Takže zatím čus.